Takže žárost těla, žárost očí a prázdná chvála. Prostě my muži chceme tyto věci. Toto jsou tři základní okury pokušení, kterým my jako muži nejvíce a nejčastěji čelíme. Ale přesto jsme povoláni k tomu, z písma velmi jasně, aby jsme žili svatý život. Svatost jako taková, o ní se mluví v písmu nejméně 600krát. 600krát vidíme v písmu slovo svatost. A celá kniha Levitikus je vlastně, její hlavním tématem je svatost. A Bůh chtěl, aby Izrael byl svatý, protože Pán Bůh vedl Izrael do země, která byla velmi nesvatá. Do země, kde žili národy, které byly velmi, velmi nesvaté. A Pán Bůh chtěl, aby toto bylo základní, aby toto byl základní dělící prvek mezi Izraelem a těmi národy. Nesvatost a hřích a skutečně obrovská bída a jeden z těch hlavních hříchů, který tam vidíme v těch pohanských národech, byl právě sexuální, tak to byl ten důvod, proč Pán Bůh soudil všechny tyto národy. Ale po Izraeli žádá a také po nás to, aby jsme byli svatí a aby jsme žili jako muži a ženy ve svatosti. Takže ženy, peníze, sláva, prostě tyto věci, to je to, po čem my toužíme. A my se tady zaměříme dneska na tu oblast té čistoty, sexuální čistoty. V první Tesalonickém, když se otočíte do první Tesalonickém, 4. kapitola, tak ve 3. verši, pokud se nemýlím, jestli to mám správně zapsané, někde mezi 3. až 7. veršem by to mělo být, 1. Tesalonickým 4, tak apoštol Pavel píše, Boží vůle je toto, vaše posvěcení. A vyhýbejte se smilstvu. Je velmi zajímavé, když jsem četl tento verš, že vlastně apoštol Pavel dává sexuální čistotu hned vedle svatosti. Když říká, Boží vůle je toto, vaše posvěcení, vaše svatost, tak okamžitě následuje základní a první věc a vlastně jakoby upřesňuje to, co myslí a říká, vyhýbejte se smilstvu. Ne že by pouze smilstvo nás činilo nesvatými, ale je to smilstvo, které má ten nejdestruktivnější vliv na naši svatost. Je to sexuální hřích, který vlastně nejvíce, jak ještě si řekneme později, ničí naši společnost, ničí naše rodiny, ničí naše mladé lidi, naše mladé muže a uvádí to do obrovských potíží a problémů. Takže když se díváme do písma, tak písmo má mnoho seznamů hříchů, protože svatost je velice komplexní a nejedná se pouze o sexuální hřích, ale je tam mnoho hříchů. A když se podíváme na některé ty seznamy za chviličku, tak uvidíme, že smilstvo nebo různé sexuální hříchy jsou na prvních místech. A já věřím, že to je právě proto, že Bible chce komunikovat nebo nám sdělit jednu velmi důležitou věc a to, co jsem zmínil, je, že sexuální hřích je nesmírně destruktivní. Je to hřích, který působí nejvíce bolesti v naší společnosti, v našich zborech, v našich rodinách. Je to hřích, který působí mnoho destrukce. My častokrát se díváme na tento sexuální hřích a říkáme, že je nejvážnější. Já bych neřekl, že je nejvážnější, ale řekl bych, že je právě nejdestruktivnější, že právě působí velmi, velmi mnoho škody. Proto ho písmo na mnoha místech uvádí na prvních místech. Takže to je to, co potom uvidíme. Taková aplikace pro nás, z tohoto bych řekl, berme toto téma a berme tuto oblast velmi, velmi vážně. Protože stejně tak jako Pavel v prvotní církvi a vůbec prvotní církev celá žila v době a žila v kultuře obklopené prostě sexem a obklopené nemorálním jednáním, tak i my dneska žijeme v kultuře, která je prostě naprosto zoufalým způsobem obklopená nemorálním, sexuálně nemorálním jednáním. Takže bereme tuhle věc vážně. A já si myslím, že zrovna právě naše česká kultura, která je jedna z nejliberálnějších vůbec v celé Evropě nebo nejlíp v celém světě, je ta, která v této oblasti je asi nejvíce postihnutá. Takhle, co tím chci říct, je,
že nám prostě hrozí nebezpečí, že to nebudeme brát vážně, protože naše česká kultura je asi jedna z těch, která se nejvíce snaží zlehčit tento hřích, sexuální hřích tady. Několik těch veršů, kde uvidíme, jak cizoložství, jak smilstvo je hned na prvních místech. Tak hned Matoušovi známe určitě tyto verše, nemusíte si tam otvírat. A 7. kapitole, ve 21. ve 23. verši vidíme, neboť zevnitř ze srdce lidí vycházejí zlé myšlenky. Smilstva, dívejte, už to tady máme. Smilstva, krádeže, vraždy, cizoložství, hrabivost, špatnosti, lest. Takže první věc, kterou vidíme a známe ji velmi, velmi, velmi dobře určitě, je, že naše smilstvo, naše nečistota nezačíná ve chvíli, kdy se díváme na pornografii. Nebo nezačíná ve chvíli, kdy se prostě z ničeho nic ocitneme s nějakou ženou v posteli, ale začíná v našem srdci. A to je ten velký problém a to je něco, co samozřejmě je velmi těžké vysvětlit kultuře, naší současné kultuře. A věřte, nevěřte, já jsem se setkal s jedním obecně přijímaným nebo vnímaným křesťanem, který byl vnímán velmi vyspěle. Křesťanem, který prostě vedl různé prostě evangelizace, křesťan, který vedl různé English campy. Nakonec jeho manželství skončilo a rozpadlo se a on mi v jednom okamžiku prostě řekl, že si myslí, že sebeuspokojování sexuální je v pořádku, protože je to normální, je to zdravé, protože naše kultura říká, že je to něco, co my muži potřebujeme, je to něco, co nás znervozňuje, když to neděláme, je to něco, co prostě působí, nám působí stres. A on jako křesťan, který byl vnímán všemi kolem, jako poměrně vyspělý křesťan, říká, toto je v pořádku, já to dělám, já jsem se teď rozvedl a prostě potřebuju tohleto věc. Mě by zajímalo, a teď můžeme mluvit, jak byste tohle toho člověka učeníkovali a jak byste ho pásli, kdyby byl ve vašem sboru. Má někdo nějaký nápad? Třeba Wesley je poradce, Jonathan zná věci, Radek určitě vaše další. Jakým způsobem byste vysvětlili tomuto člověku, že to, že on mluvil o masturbaci a říkal, že to je v pořádku. On říkal, já vím, že ty půjdeš do Matouše 7 a řekneš mi prostě, že, nebo do Matouše 5, že ten, kdo se podívá na ženu, tak už nic si zložil a já na žádnou ženu se nedívám. Já se na ní nedívám, já na žádnou ženu dokonce ani nemyslím. A je to něco, co prostě mi stačí jednou týdně, abych prostě byl spokojený. A není to něco, na čem jsem závislý. A jsem úplně v pohodě, miluju Pána, jsem spasený a jsem šťastný. Jo. No, tak teď můžeme to zjistit třeba, no, právě. Protože s takovými lidmi se setkáte. A kvůli tomu, v jaké kultuře žijeme, tak pravděpodobně se setkáte s takovými lidmi. Nebo se s nimi setkáte při evangelizaci a tak dále, což je samozřejmě jednodušší případ. Ale ty jsi chtěl něco, Radku, říct? Že asi jedno z prvních míst, kam bychom šli, by bylo ovoce Ducha Svatého a sebeovládání. Což tohle to není jakoby způsob sebeovládání. Jo. A potom možná druhé místo, že mužovo tělo je pro ženu a ženy tělo je pro muže, že ta sexualita nebo to sexuální uspokojení je jakoby službou tomu druhému a ne službou sám sobě. To je super. První korinským 7, nebo co to je? To je dobrý. Má někdo něco jiného? To mi to ale spíš, že když má tu ženu, ale tenhle, ale to je už špatný, že se rozvedl, ne? Jo, on se rozvedl a to taky, tím taky argumentoval, ale jakoby on se rozvedl, já věřím, na základě biblického standardu, protože jeho žena mu byla nevěrná a prostě on by s ní zůstal klidně, ale ona dokonce prostě od něho odešla a chtěla odejít a chtěla se ona rozvést. Ještě někdo, to co říkal Radek, je výborný, ovoce ducha je sebeovládání. 1. Korinským
kde prostě Pavel jasně píše, že muž nemá tělo svoje tělo pro sebe, ale má ho pro ženu, žena nemá pro sebe, má ho pro muže. A je to něco, sexualita je něco, čím si navzájem sloužíme, vzájemně, ne sami sobě, to si myslím, že je úplně výborný bod tohleto. Takže pokud máte něco, tak můžete zmínit potom třeba později. V Římanům první kapitole Pavel vlastně charakterizuje tu společnost, ve které on žije, a říká, že jsou naplnění veškerou nepravostí s milstvem. Zase tam vidíme smilstvo hned na začátku. Nižší množství chamtivostí, to znamená na začátku. 1. Korinským 6, 9 až 11. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Nemylte se, ani smilníci, ani modláři. Takže když on říká, nevíte, že nespravedliví nedostanou Boží království do dědictví, a když chce charakterizovat, kdo jsou tito nespravedliví, kteří se nedostanou do Božího království, tak hned v tom seznamu první věc je, že jsou to smilníci, že jsou to modláři, že jsou to cizoložníci. Takže hned dva výrazy, které v tom seznamu nám připomínají tenhle ten sexuální hřích. A skutečně, zvlášť v Korintu, vy, kteří znáte trošičku pozadí Korintu, tak tam sexuální hřích byl naprosto, byl úplně všude v té společnosti. V Korintu, na vrchu vlastně na té hoře byl chrám, a v tom chrámu byly prostitutky, byly to vlastně kněžky, proto dneska se někdy říká kněžky lásky, tak možná, že to pochází z této kultury. A tyto ženy vlastně scházely každý večer z té hory, z toho chrámu dolů do města, a vlastně oddávali se těm mužům v tom městě. Bylo to naprosto normální, a každý ten muž si myslel, že když má poměr s tou ženou, že vlastně takýmto způsobem obcuje s Bohem, že prostě má nějaké, řekněme, společenství s nějakým Bohem. Taková věc se tam děla v tom Korintu. A mnoho lidí v Korintu, kteří se obrátili, a nejen v Korintu, a dalších městech, ve Filipech, v Efezu, pocházelo a vycházelo z této strašné kultury. A já si myslím, že to je něco, co v dnešní době taky musíme na to myslet, že mnoho lidí se bude obracet, nebo se obrátilo, možná vy znáte, z kultury pornografie, z kultury prostě, kde byli jaksi v povázanosti těchto věcí. A musíme jim umět sloužit, musíme být s nimi trpěliví, protože a být otevření a mít vykazatelnost a tak dále. Prvotní církev byla plná takovýchto lidí, kteří byli součástí v předchozím životě, kteří byli zapojeni v sexuálním hříchu. Galackým další seznam, skutky těla jsou zřejmé v 5. kapitole, asi jeden z nejznámějších seznamů konkrétních hříchů vlastně v Bibli. Cizoložstvo, smilstvo, nečistota, bezúznost. Hned 4 první výrazy, které se týkají vlastně hříchu, sexuálního hříchu. Efeským 5.3. Smilstvo ani žádná nečistota nebo chamtivost, ať nejsou mezi vámi ani zmiňovány. Efes byl velmi, zase tak jako Korint, velmi špatným městem, co se týkalo sexuální čistoty. A Pavel říká, aby se uchránili jakýchkoliv myšlenek, možná myšlenek na váš starý život, možná, že těch myšlenek na vaše staré praxe, které jste dělali, tak smilstvo, ani žádná nečistota, ani chamtivost, takovéto věci, ať mezi váma nejsou ani zmiňovány. Ani vtipem, žádným způsobem nepřemýšlejte a nesnažte se rozdmíchávat myšlení na sexuální hřích. To je také, co děláme. To je takové trochu přijatelné naší kultuře. Vyprávíme si nebo posloucháme, nebo jsme schopni sledovat filmy, kde jsou dvojsmyslné vtipy, kde jsou vtipy, které zesměšňují ženy, které zesměšňují sexualitu, které prostě jsme schopni tolerovat. A je to takový prostě hřích, který v naší společnosti nebo v naší církvi tolerujeme. A potom si klademe otázku, proč tak moc našich mladých mužů zápasí s pornografií a zápasí s nečistotou a zápasí s tím, že si prostě nemůže pomoct, ale musí se otočit za ženou nebo musí se otočit za mladou dívkou a musí se otočit za nějakou ženou. A mnohdy nemluvíme, já nás nechci obvinovat, protože já většinu z vás neznám, ale mám takový pocit, že nemluvíme dostatečně o čistotě v souvislosti s ženami a s tím, jak se ženy oblíkají v našich sborech a s tím, jak se ženy chovají k našim mužům. Muži jsou plně zodpovědní za svoje jednání, a to chápeme a to víme,
ale častokrát naše ženy a mladé dívky jim nepomáhají v jejich zápase. 1. Tesalonickým 4, 3 až 5. Neboť toto je vůle Boží, a to už jsme vlastně četli, vaše posvěcení, abyste se zdržovali smilstva, aby každý z vás uměl zachovávat nebo zacházet se svou nádobou ve svatosti a úctě. Ne v žádostivé vášni nebo jako pohané, kteří neznají Boha. A mohli bychom pokračovat mnoho dalších veršů z Židům, z Jakuba, z 1. Petrova 2. kapitola, 2. Petrova. Prostě téměř na každý seznam hříchu, který se podíváte v písmu v Novém zákoně, je prostě hříchy týkající se sexuality hned na prvním místě. A my přesto o těchto věcech buď nemluvíme, nebo o nich nemluvíme správně, nebo je přehlížíme, nebo je prostě nebereme vážně, nebo si říkáme, já jsem tím nikdy neprocházel, já tomu člověku neumím pomoct, a je to něco, co máme pocit, že lidem, kteří jsou vlastně nějakým způsobem oddání pornografii a jsou v tom schyceni, tak máme pocit, že jim pomůže pouze odborník a že sbor je místo, kde už prostě na to nestačíme. Ale Bible je ta, která nám velmi jasně adresuje, že je možnost a je východisko skrze Boží milost a je možné žít posvěcený život a život v čistotě. A další věc, o které chci mluvit, je motivace, kterou bychom měli mít, nebo o které bychom měli mluvit, když se snažíme s někým nebo někomu pomoct v jeho čistotě. Ale než k tomu přejdeme, můžeme, třeba má někdo z vás něco, co chce dodat, nebo co chce prostě, já nevím, doujasnit, protože určitě nezaznělo všechno to, co mohlo zaznít. Nebo nás nějak poučit, každýho z nás, o této věci. Motivace ke svatosti. Za prvé, svatost, nebo tedy v té oblasti, nebo k čistotě můžeme říct, je Boží vůle. Jak jsme četli v předchozím verši, který vám jenom tak zopakuju, neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení. Naše posvěcení, naše čistota, sexuální čistota, je jednoznačně v písmu vykreslána jako Boží vůle. A já jsem se setkal s muži, kteří zápasili se svým hříchem čistoty a pokud mám být velmi otevřený, tak se to týkalo i mě. Kdy jsem nezápasil s hříchem v oblasti čistoty za mlada, kvůli tomu, že bych měl jasnou představu o tom, že se to nelíbí Bohu. Já jsem věděl, že to je nepřijatelné v mé rodině například. Věděl jsem, že to je nepřijatelné v mém sboru. Věděl jsem, že kdyby se to dozvěděl můj kazatel, nebo můj starší, nebo můj táta, nebo můj máma, že by prostě byl problém. Moje základní motivace, proč jsem já se chtěl dostat z tohoto hříchu, nebo proč jsem častokrát viděl, že muži se chtěli dostat z tohoto hříchu, je protože se za to styděli nějakým způsobem. Oni vnímali, že tato věc je nepřijatelná v jejich životě, ale neměli správnou počáteční motivaci, proč bojovat s tímto hříchem. A to je, protože je to Boží vůle, aby my jsme byli svatí. Protože je to Bůh, který je především urážen a znesvěcován tímto hříchem nečistoty. A takže prostě je to Boží vůle. A když si uvědomíme, jak je Bůh svatý, a jak je Bůh mocný, a jak je Bůh laskavý, když známe více Boha, tak já věřím tomu, že to je něco, co nám může pomoct mnohem více v našem zápase, nebo mužům v zápase o jejich čistotu. Někteří prostě chtějí být a žít život v čistotě, protože to chce jejich žena. A jsou v manželství, jsou ve vztahu. Je to špatný důvod? To není špatný důvod, protože ji milují. Ale ten základní důvod, proč muži a proč my bychom měli naše muže učit žít v čistotě, je protože je to Boží vůle a Bůh nenávidí tento hřích. Další věc, další bod, jsem nazval, že je to proto, že máme být prostě poslušný. Ten bod jsem nazval ne vítězství, ale poslušnost. Takže první motivace je Boží svatost a jeho vůle, nebo ještě o Boží svatosti budeme mluvit, hlavně je to jeho vůle. Za druhé je to otázka naší poslušnosti, ne našeho vítězství. V dnešní době
21. století nebo 20. století, ještě předtím. Vlastně žijeme v době, kdy lidé jsou motivováni pozitivně a jsou motivováni prostě k tomu, aby něco dokázali, vítězstvím. My chceme být vítězové, my chceme být nejlepší ve školách, ve sportu, v rodině. My chceme být ve všem nejlepší a máme velmi dobrý pocit, když na něčím vítězíme. A proto si myslím, a když tak se mnou nesouhlaste, že příliš často, ne že by to byl nebiblický koncept, ale příliš často používáme termín vítězství nebo prohra, když mluvíme o hříchu, ať už obecně, nebo v oblasti čistoty. Prostě mluvíme je, tak teď koncem prostě nezažívám vítězství a já bych moc chtěl vítězství nad tímto hříchem. Ale naše čistota, sexuální čistota, není otázka našeho vítězství. Je to otázka naší poslušnosti. Protože my máme takovou určitou vidinu nějaké dokonalosti, kdy se chceme nějak zalíbit Bohu a nechápeme, že pouze z moci evangelia, z moci Pána Ježíše Krista, my jsme schopni zakusit to vítězství, ale je to, když budeme poslušní jeho slovu. Vítězství samozřejmě není špatné, ale když na něho klademe moc velký důraz, tak příliš moc přesměrovává tu pozornost na nás. Když padneme v sexuální oblasti, tak řekneme, je, prostě padl jsem a možná, že to bereme jako takovou svoji osobní prohru. A je to, co jsem říkal před chvilkou, ale to není jenom moje osobní prohra. A já se nesnažím jenom zvítězit nad tímto hříchem, ale já se snažím být v této oblasti poslušný Bohu. A to nám pomůže, vlastně když takhle přemýšlíme, já věřím, že nám to pomůže tento náš hřích brát vážně. Že to není jen takové, je, tak jsem prohrál jeden závod, je, tak jsem prohrál prostě jeden běh, ale právě jsem zhřešil vůči svatému Bohu, který je na nebesích. Není to o tom, že já jsem prohrál právě, ale je to o tom, že jsem zhřešil proti svatému, nejsvětějšímu Bohu. Takže někdy pro to místo poslušnosti, která by neměla být naším prvním postojem v našem křesťanském životě, nebo místo vítězství bychom měli používat slovo poslušnost, která by měla být prvním postojem k našemu Bohu. Místo vítězství používejme, byl jsem neposlušný. Právě jsem byl neposlušný. Vítězství je to, které zaměřuje tu pozornost a příliš moc na nás někdy. A to není dobře, protože v zápase s hříchem my vždycky musíme být zaměření na Boha. My vždycky musíme mít svůj zrak upnutý na Pána Ježíše Krista a na evangelium a spolehat na moc Ducha Svatého. Pouze a jenom díky jemu jsme schopni žít čistý a posvěcený život v této věci. Musíme mít na mysli, že Bůh je ten, který je uražen v té chvíli tím naším hříchem. Nejde o to, že já prohrávám nějaký ten svůj zápas, jako ten svůj zápas já neprohrávám, já jsem právě zhřešil. A jedná se o mé posvěcení. A já nemám pošramocené svědomí, protože prostě teďkon mám depresi, protože jsem prohrál, ale měl bych být hluboce prostě zkroušen kvůli tomu, že Bůh je svatý a kvůli tomu, že Bůh se díval na můj hřích. A jeden citát od neznámého autora, který píše, nikdy nebudeme mít správný pohled na hřích, dokud si neuvědomíme, že je to proti Bohu, že náš hřích je proti Bohu. Každý hřích je směřován proti Bohu v tomto smyslu. Je to jeho, tedy boží zákon, který je porušován, jeho autorita, která je překračována a jeho vláda, která je krácená a kažená. Je to Bůh, který je uražen naším hříchem a nejde tady o nějakou naši dílčí prohru. Bůh chce, abychom byli především poslušní a ne abychom usilovali o poslušnost, ne abychom usilovali o vítězství. A znovu, mnoho veršů o poslušnosti, mnoho veršů, které vlastně začínají imperativy, aby jsme odhodili každou přítěž a každý hřích, aby jsme se poddali Bohu z Jakuba nebo z Židům, nebo z Římanům 8, nežijte podle těla, nebo žijete-li podle těla, zemřete. Umrtvujete-li skutky těla duchem, budete žít.
a tak dále. Další naší motivací, která je zase spojená velmi úzce s těmi předchozími, je, že my chceme žít posvěcený život, protože je to Boží vůle, protože je to otázka poslušnosti a také proto, protože je to otázka toho, že Bůh je svatý. Jak jsem říkal, to je velmi, velmi spjaté s tím, co už jsme si říkali. Petr píše, jako poslušné děti se nepřizpůsobujte dřívějším žádostem, jako když jste byli v nevědomosti. Ale podle toho svatého, který vás povolal. Pán Bůh nás povolal ke svatosti, Pán Bůh nás zachránil skrze svého syna Pána Ježíše Krista z hříchu. On za ten hřích, který my jsme udělali, nebo který ten muž, kterému my pomáháme, on za ten hřích už zaplatil a my chceme žít v čistotě. Naše motivace je, že milujeme našeho Pána, protože on je svatý. Naše motivace je, že my ho chceme poslechnout, protože on je svatý. Chci jen zdůraznit, že prostě náš zápas o svatost nesmí být žádným způsobem jakoby zaměřen na nás. Musí být zaměřen na Boží svatost, na jeho poslušnost a na jeho vůli. Takže jako poslušné děti nepřizpůsobíte se dřívějším žádostem, ale jako je Bůh svatý, tak i vy žijete svatým životem v celém jeho způsobu. Můžeme přeskočit některé věci. Dále, jak vlastně odolávat sexuálnímu pokušení, jak odolávat různým podnětům, můžeme říct, které kolem sebe dnes a denně máme, protože my všichni víme, že žijeme v kultuře, která je nepřátelská vůči čistotě, sexuální čistotě. Já věřím, že první věc, kterou potřebujeme dělat, a souvisí to s tím zase naším vítězstvím, o kterém jsme trochu mluvili, je, aby jsme, a teď mě špatně nepochopte, aby jsme nebojovali s tím hříchem, ale aby jsme utíkali od toho hříchu. Jestli si pamatujete ten verš s Koloským, nebo, moment, já ho najdu rychle, je to první Tesalonický, pardon. Tam je utíkejte. Já jsem zapomněl ten verš, pardon. Jo. První Tesalonickým 4. Boží vůle je toto, vaše posvěcení, vyhýbejte se smilstvu, vyhýbejte, nebo v jiných překladech je také, pokud si správně vzpomínám, utíkejte od těchto věcí. A já si myslím, že to je přesně to, co bychom měli dělat. Utíkejte před smilstvem. Pardon, to není ten verš, omlouvám se, je to s první Korinským. A ten verš zní, utíkejte před smilstvem. Každé prohřešení, kterého by se člověk dopustil, se netýká těla. Kdo však smilní, hřeší proti vlastnímu tělu. To je 1. Korinským 6, a verš 18. Ano, takže já jsem tady napsal si správný odkaz. A ty motory, když jsem říkal, Pavel, utíkej před žádostí, protože on byl mladý. Ano, ano. Takže není to zvláštní, už jste o tom někdy přemýšleli. My v zápase o naši svatost vlastně máme utíkat. My máme vlastně i takové to české úsloví, že? Vždycky, kdo uteče, tak ten vyhraje. A nějak tak to platí i v této oblasti, já věřím. Já jsem slyšel jeden příběh o jednom muži, opět velmi zbožném muži. Aspoň tak byl vnímán svým okolím. Byl to skutečně muž, který se pravidelně modlil, který sloužil, který prostě, o kterém všichni mohli dosvědčit, že miluje Boha a je to bratr prostě na svém místě. Byl to mladý muž, který byl zasnouben čerstvě a než měl jít na rande se svou snoubenkou, tak se zastavil u ní doma a z nějakého důvodu, nevím proč, možná, že sama žila nebo nevím, ale ta snoubenka byla sama doma. A on se prostě za ní zastavil a tak periferně prostě si všiml, ona ještě nebyla hotová, že ona prostě proběhla kolem něho a byla prostě polonaha. A on si říká, tak to je špatný. Tak jako někdo, kdo prostě skutečně chtěl svůj život udržet v čistotě v té chvíli, tak se sklonil k modlitbě a velmi upřímně se modlil k Bohu v té chvíli. A modlil se, mohlo to trvat minutu, dvě, tři, já nevím, nebo pět. A po chvilce mu někdo zaklepal na rameno za ním a tam stála jeho nahá snoubenka. A další věc, co si pamatuju, je, že se vedle ní probudil další den po noci
která byla možná krásná pro něho v tu chvíli, ale plný výčitek. My si někdy myslíme, že prostě můžeme být v ohni, ale jako když se budeme za to modlit, tak když budeme velmi zbožní, takže toho, že to nějakým způsobem zvládneme. Ten mladý muž měl v té chvíli udělat, je prostě utíct. Je prostě utíct z té situace. A znovu se dostáváme k tomu, jak naše kultura, já si myslím, je velmi lehce bere, a já sám jsem viděl mnoho křesťanských mužů, kteří velmi lehce berou prostě svoji přítomnost a svůj čas se svými snoubenkami nebo s ženami nebo přítomností nějakých sexuálních prostě obrazů. A potom nejsou schopni přijít a to, co asi je za tím, že jsou neustále sexuálně pokoušení nebo že mají stále nějaké prostě špatné sexuální myšlenky. Ale jsou to právě tyto věci, kde my si myslíme, přece tohleto mě jako křesťanovi, a který nikdy nezápasil s touto věcí, přece to mě nemůže udělat žádný problém. A máme pocit, že z určitých situací nemusíme utíkat. Máme pocit, že z určitých situací, že určité situace prostě jsou v našich silách a že je prostě zvládneme a že jsme tak silní modlitevníci, že prostě nás nic nepřemůže. Ale to je satanova lež a častokrát právě zabalená do toho křesťanského nebo takového jakoby duchovenského hávu, kde si prostě neuvědomujeme to obrovské nebezpečí a ten žár, ve které jsme a uvaříme se jako žába postupně ve studené vodě. Takže mě napadl potom samozřejmě, a určitě znáte taky tento příklad, jako Josef. Josef je dobrým příkladem toho, jak máme utíkat od takovýchto situací. Josef si neřekl prostě, když ta Potifarova žena doslova a do písmene ho prostě táhla za flígr, za tu košili ho táhla do postele. Dokážete si představit, jemu mohlo být možná 18 v té době. Muž prostě v plném rozkvětu. Muž, který prostě prožíval všechny možné sexuální pokušení a choutky v té době v Egyptě. Dokážete si představit, bratři, jak obrovské pokušení to pro toho mladého muže v té době muselo být. Ale z boží milosti tehdy, a protože Pán Bůh mu dal tu sílu, byl schopen utéct, byl schopen vzdálit se z toho ohně, kde on ví, proto utekl, kde on věděl, že by prostě neobstál. A že by padl ve své sexuální čistotě a říká, co pak můžu něco takového udělat vůči svému Bohu. A znovu se vracíme k tomu, že je to náš pohled na Boha a náš pohled a náš hřích na nás samotné, který nám pomůže v zápase. On si neřekl, tak tohle dám, to je v pohodě, prostě já, chlap takových prostě duchovních rozměrů a v tom všem, co jsem všechno prožil, tohle to bude v pohodě a až přijde Potifar, tak mu všechno hezky vysvětlím, jak to všechno je. Ale ne, Josef se vzdálil, utekl z té situace. Takže dávejme pozor na to, kde trávíme svůj čas, utíkejme nebo na jakém místě, utíkejme z těch situací. Za další, dávejme pozor na to, na co se prostě díváme. Dávejme pozor, Job říká ve 31. kapitole, verších 1 až 4. Se svýma očima jsem uzavřel smlouvu, jak bych se mohl zadívat na Panu. A všimněte si toho slova, zadívat na Panu. Je to ten druhý pohled, který je hříšný. My nemůžeme ovlivnit náš první pohled, když se podíváme někam, nebo někam se díváme, je tam prostě žena, je tam dívka, ale náš druhý pohled je hřích. Naše druhé zadívání je to, které častokrát stojí za tím, že zakrátku se ocitneme a přemítáme o věcech, o kterých bychom neměli. A Job říká, já hlídám své oči. Já přemýšlím o tom, kam se dívám. A já jsem uzavřel smlouvu se svým zrakem, já jsem uzavřel smlouvu se svýma očima. Lampou těla, nebo Matouš potom také píše 6.22, lampou těla je oko, je-li tvé oko čisté, celé tvé tělo bude plné světla, ale je-li tvé oko špatné, celé tvé tělo bude temné. A to je pravda pro naši čistotu, náš sexuální hřích. Je-li tady i světlo v tobě tmou, jak velká, pak je temnota. A my známe Matouše 5, slyšeli jste, že bylo řečeno předkům, dnes si zložíš, já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu chtivě nebo tak, že po ní zatouží, již s ní si zložil ve svém srdci. Takže to, na co se díváme, různé pořady, různé filmy. Já jsem teď byl u našich rodičů
A ne, že by naše rodiče se dívali na ty pořady, ale tak jsem tam, protože nemáme doma televizi, a tak jsem tam prostě přemítal mezi některými pořady. Většina to nebyla ani filmy, byly to takové jakoby reality show, které tam běží. A vlastně jakoby říkal jsem si, pokud muž, mladý muž v dnešní době to skutečně myslí vážně se svou čistotou, tak 80% těch pořadů, které tam prostě běží, jsou absolutně neslučitelné se zápasem o čistotu a o svatost naší sexuální oblasti. Když tam prostě máte na primě, tam vám běží aféry a tam vám běží nějaké další aféry a tam vám běží zase, já jenom jak se ty pořady prostě jmenujou, ale máte tam prostě člověka, který moderuje dva lidi, jeden byl nevěrný a druhý mu vyčítá, proč mu byl nevěrný a teď prostě celý národ se na to dívá a strašně to miluje a strašně to má rád, když prostě se může kochat a hrabat v tom neštěstí tohle a v tom smradu jakoby toho hříchu. Já jsem viděl asi 3 minuty toho pořadu a bylo to takové velmi zvláštní. To, na co se díváme, potom totiž ovlivňuje to, o čem přemýšlíme a o čem přemítáme. Dávejme pozor na to, za další, jak trávíme svůj volný čas. Jak trávíme svůj volný čas. Pamatujete si na Davida krále? To je další příklad z velmi zbožného člověka. Člověka, který bychom řekli, to je prostě super třída zbožný kluk. A říkali jsme si, tyjo, podívejte se, jak Boha Pán Bůh použil, jak on byl věrný. Podívejte se, Pán Bůh tohoto člověka použil jako nikoho, jako žádného jiného muže v historii, když byl schopen jako malý kluk zabít Goliáše, když byl schopen demonstrovat tak velikou víru ve svého Boha. Vidíme ho jako muže, který prostě skutečně bezmezně miloval Boha. Bratři, znovu, nesmíme si myslet, že čistota se nás netýká. Nesmíme si myslet, že je to něco, co jde mimo mě. Že to snad jakoby není věc, která by nebyla vážná pro mě. David, který byl muž podle Božího srdce, tak byl nazván. David selhal v této oblasti, bratři. Každý z nás může selhat v této oblasti. Každý z vás může selhat v této oblasti. A nejvíc, když jsme nebezpečí, nebo největší nebezpečí je pro nás muže, protože my rádi odpočíváme a nic neděláme, tak to je ten moment, kdy jsme my v největším nebezpečí. A to je to, co se stalo Davidovi, já věřím. A ve 2. Samuelově, v 11. kapitole, ve verši 1, se píše. I stalo se dále. Na přelomu roku, v době, kdy králové tahnou do boje, podívejte se, prostě bylo to období, kdy se bojovalo. Bylo to období, kdy králové prostě dělali svou práci, protože chránili svoje království, chránili svoje území, chránili svoje podané a prostě, kdy králové táhnou do boje, David si řekl, já už jsem v pohodě, kochal se svým královstvím a kochal se prostě po verandě nebo po nádvoří a přišlo to, kdy to nejméně čekal. V době, kdy králové táhnou do boje, stalo se, že David poslal Joába a s ním své otroky i celý Izrael, aby ničili syny Amonovi a oblehli Rábu. Ale David zůstal v Jeruzalémě. David prostě nešel, protože měl pocit, že už toho dost udělal a zvládl. Takže si zaslouží odpočinek, což je v pořádku a my si zasloužíme a potřebujeme odpočinek. Na večer se stalo, že David vstal z postele a procházel se po střeše královského paláce. Ze střechy uviděl ženu, jak se umývá. To je ten první pohled. Ten první pohled my nejsme schopni ovlivnit, prostě nikdy. My nejsme schopni přemítat a domýšlet, co tam asi uvidím. Prostě to bychom museli chodit se zavázanýma očima. To nejde. Takže tady vidíme, prostě, že David tohle nebyl schopen ovlivnit. A teď tady máme ten druhý pohled. Byla to žena velmi hezkého vzhledu. David si všiml. David poslal posla poptat se na tu ženu. Posel řekl, to je přece Betšeba, dcera Eliámova, žena Chetejce Uriáše. David poslal posly a nechali přivést. Když k němu přišla, spal s ní. Právě se očistila od své nečistoty. Pak se vrátila domů. David, velikán, boží velikán, kterého vidíme, jak zoufalé vlastně selhal. Během toho, jak odpočíval. Bratři, to je doba, to je místo, kdy my jsme v největším nebezpečí. Dávejme pozor na to, co děláme, když odpočíváme, na co se díváme, když odpočíváme, o čem přemýšlíme, když odpočíváme.
Dáváme pozor na to, jestli náhodou neodpočíváme v nepravou chvíli. Dáváme pozor náhodou, ať neodpočíváme v době, kdy máme bojovat a v době, kdy máme pracovat a v době, kdy máme zápasit možná na modlitbách, na kolenou a tak dále. A tak dále. A jak už jsme zmínili, také při zápase o naši svatost musíme dávat pozor na to, o čem mluvíme a co je běžnou součástí našeho života a tak na co se díváme. Jak jsme už si připomněli v Efeským 5.3, smilstvo ani žádná nečistota nebo chamtivost, ať nejsou mezi vámi ani zmiňovány. A my přesto je zmiňujeme ve svých vtipech, ve svých rozhovorech, v tom, co jsme viděli a co jsme neviděli a co bychom rádi a co bychom nebyli rádi. A o takových věcech nemáme ani přemítat, ani o nich mluvit, ani nějakým způsobem jim dávat prostor ve svém životě. A při zápase s naším hříchem musíme být velmi drastičtí. Velmi drastičtí. Kromě toho, že máme chodit duchem na základ Galackým 5.16, my víme, že ten zápas o čistotu nezvládneme sami. Choďte duchem, říká Pavel, a žádosti těla nedokonáte. Tělo žádá proti duchu a duch proti tělu. Tak bez toho to jistě nezvládneme. Ale chození duchem také vlastně zaujímá, nebo součástí chození duchem je, já věřím, drastické oddělení zdrojů a věcí, které nás pokoušejí. Možná, že věci, které ve svém životě potřebujeme velmi nutně, ať už k práci, nebo k životu, nebo já nevím, ale my potřebujeme se učit drasticky oddělovat věci, které nás pokoušejí. Napadá mě přitom vlastně, když Pán Ježíš říká, jestliže tě svádí tvé oko, tak je vyloupni, jestliže tě tvá ruka svádí, tak ji utni. Ten princip, který mám na mysli, je právě tento. Možná, že je tam něco velmi důležitého. Vemte si, Pán Ježíš mluví samozřejmě obrazně, useknout si pravou ruku. Pravá ruka je pro naše tělo velmi, velmi důležitá. A tak v našich životech můžou být počítače velmi důležité pro naši práci. V našich životech můžou být auta, nebo může být, já nevím, cokoliv, velmi důležité. Reálně a zcela jakoby, pravdivě důležité. Ale já si myslím, že pokud svůj zápas a svou čistotu bereme vážně, musíme být schopni oddělit se od těchto věcí, přestože jsou tak důležité pro nás. Protože jestliže jsou to věci, které nás svádí a které nás vedou do hříchu a do pokušení, musíme být schopni tyto věci ve svém životě prostě oddělit. A být, nebo být transparentní, nebo být nějakým způsobem, mnoho dalších způsobů, můžeme si najít pomoc, můžeme si najít vykazatelnost, můžeme o tom s někým mluvit a tak dále. To jsou všechno věci, které můžeme poradit nebo sami dělat bratřím, kteří zápasí o svou svatost a o svou čistotu. Takže to je ode mě, jak já jsem přemýšlel o svatosti a o čistotě a o tom, co by nám mohlo dneska nejlépe pomoct. Můžete nám někdo říct, já věřím, že to je někdo, kdo už jste pracovali s bratřími nebo s muži, kteří prochází zápasem a kteří prostě byli třeba závislí na pornografii a kteří v této oblasti jednoduše nebyli čistí. Můžete nám někdo říct ne konkrétní věci, ale jak jste toho člověka vedli? Jakým způsobem jste mu pomáhali? Vy jste už s někým pracoval, kdo byl závislý na pornografii třeba? Zatím ne. Nikdo jiný? John, did you ever work with someone who was addicted to pornography? Máme? Oops.
whatever you want to do. So we could probably spend a couple of hours just on pornography. Tady o tom tématu bychom mohli mluvit hodiny. And Chris, maybe. Chris is probably more qualified than I am to talk. Pravděpodobně Chris je ještě více kvalifikován než já na toto téma. But traveling around the world talking to pastors, I think pornography is one of the, if not the leading counseling problem in the church today. Ale tak jak cestuji po světě, mluvím s nejrůznějšími kazateli, tak si myslím, že závislost na pornografii je tím největším nebo tím nejpřednějším hříchem, který v církvi nalézáme. I would say that most of the men in your churches struggle with pornography, whether you know it or not. Řekl bych, že ať už to víte nebo to nevíte, tak většina mužů ve vašich sborech s tímto zápasí. And maybe some of you do. Možná někteří z vás také. And so I think we all need to have a ready answer. Even if you don't struggle with it, you need to be able to be ready to counsel someone who is struggling with it. Tak si myslím, že potřebujeme být připraveni na to, mít odpovědi tady na tu velice zásadní otázku a být připraven a vést lidi k vysvobození z tohoto hříchu. Right now we're working on trying to translate a book that I think is the most helpful book on the issue by Heath Lambert. Právě teď se pokoušíme vydat, přeložit knihu, která si myslím je naprosto jedinečná a nejlepší v tomhletom, v této oblasti od autora Lamberta. It's very gospel-centered and it's very practical. Je to velice zaměřené na evangelium a je to také velice praktická publikace. I think that every one of you should have a stack of those books in your church, and so I'm hoping we can get it published quickly. A jestli se nám je podaří vydat rychle, tak si myslím, že každý z vás byste měl mít štos těchto knih potom v češtině ve vašem sboru, abyste je mohli dát k dispozici vašim mužům. Okay, so what to say in just a couple minutes about pornography? Takže v pár minutách, co můžeme říct ohledně závislosti na pornografii? When it comes down to it, I think counseling is very can be very simple. Myslím si, že když na to přijde, tak ta odpověď může být velice jednoduchá. All sin issues have one thing in common. Veškeré hříchy mají jednu věc, kterou mají společnou. It's a worship problem. A je to problém uctívání. No matter what sin that you're struggling with or someone else is struggling with, it comes down to worship. Je jedno, s jakým hříchem zápasíte, každý hřích je otázkou, koho nebo co chceme uctívat. You come to a point where you make a choice. Dostanete se do bodu, kdy musíte udělat rozhodnutí. Will I sin, which is based on usually a feeling that I have? Zhřeším, což je mnohokrát založeno na nějakém pocitu, který právě mám? To get something that I want or to avoid something that I don't want? Proto abych získal něco, po čem nyní toužím, a případně abych neměl něco, co nechci? Which brings pleasure or causes me to avoid pain? Což potom přináší buď uspokojení, anebo skutečnost toho, že zabráním nějaké bolesti vstoupit do mého života. Which may bring pleasure in the short term, but in the long term brings much pain, the way the sinner is hard. A krátkodobě samozřejmě takovýhle hřích přinese uspokojení, dlouhodobě tam dochází k tomu zničení a k těm nedobrým věcem. Or do I go the other direction where I deny myself, my decision is not based on just a feeling. A nebo půjdu druhým směrem, ve kterém to mé rozhodnutí nebude založeno na pocitu, a zapřu sám sebe. And I make the God glorifying decision to deny myself, which is in the short term it's not always the easiest thing. A udělám rozhodnutí, ve kterém nebudu uctívat sebe, ale budu uctívat Boha. A když budeme k sobě upřímní, tak víme, že ze začátku to není jednoduché, ale dlouhodobě to přináší ovoce. But in the long term brings abundant life in Christ. A nejenom ovoce, ale také ten hojný život v Kristu. So with people that struggle with pornography, I want them to begin to think why they are doing what they are doing. It doesn't just happen. A tak s lidmi, kteří zápasí s pornografií, já chci, aby přemýšleli o tom, proč dělají to, co dělají, protože to není věc, která by se jen tak stala z ničeho nic. Have you ever read about the Hussite Wars? Četli jste někdy o husitských válkách? How many crusades were sent against the Hussites? Kolik křižáckých výprav bylo posláno na husity? Five. Pět. Why did the Hussites win these wars against massive odd differences? They should have lost these wars. Proč husité vyhráli a byli schopni odvrátit tyto křižácké výpravy, i když to vyvážení sil bylo naprosto nerovnoměrné. Oni měli prohrát, ale odvrátili každou jednu z nich.
The armies of the Hussites had good generals, men over the armies that had strategy. Proč? Protože Husité měli dobré generály, kteří měli dobrou strategii. Men were in a spiritual war. A my muži, my jsme v duchovní válce. And we think that we're going to do well in this war without a strategy. No, we have to have strategy as well. A pokud si myslíme, že v tomhle tom světě přežijeme bez strategie, tak si potřebujeme uvědomit, že my také potřebujeme strategii, co se týká těch duchovních věcí. And so while on the one hand I want to teach men that struggle with pornography how to think God's thoughts after him and have good theology. A tak na jedné straně já chci, aby muži a přemýšleli dobré zbožné myšlenky o Bohu, aby měli dobrou teologii. That every word, thought and action should be for the glory of God. Aby věděli, že každé jejich slovo, každá jejich myšlenka, každý jejich skutek mají oslavovat Boha. On the other hand, we also want to give them a practical strategy of how to live their lives. Tak ale na druhé straně chceme dát také praktickou strategii, praktické kroky k tomu, jak žít svůj život. For example. Například. If you're talking to a man who struggles with pornography, pokud mluvíte s někým, kdo zápasí s pornografií, he's single, je svobodný, he has his own room, má svůj vlastní pokoj, ve kterém bydlí, has a computer in his room, tam má počítač, he goes to bed at 2 o'clock in the morning, chodí spát ve 2 ráno, his parents are in another part of the house, jeho rodiče jsou někde nad ním, pod ním nebo v jiné části domu. What strategy would you give him to help him? Jakou strategii byste mu dali praktickou k tomu, abyste mu pomohli? Well, there's some practical things that we can talk about, right? Jsou určitě praktické věci, o kterých můžeme mluvit, že? Get the computer out of the room. Vystěhuj si počítač. Go to bed at a certain time. Nechoď spát ve 2, ale dřív. And so here's those are just a couple of things that I go through with men. We definitely talk theology and getting them to think correctly, but also practical things, we bring those together. A tak to je jenom několik takových pár náznaků, které vám chci dát. Zajisté mluvíme o teologii, zajisté mluvíme o problémech srdce, ale na druhé straně chceme také dát praktické kroky, jak být strategický v tom boji. We can talk more about this later, I'd be happy to talk with you. A pokud chcete, já s vámi o tom rád budu mluvit později. But man, this is a serious problem. Ale musíte si uvědomit, muži bratři, že toto je velice zásadní problém. Men are in serious depression because they cannot feel like they can get over this, they call it addiction. A muži, kteří jsou kolem vás, prochází enormní depresí, protože se jim zdá, že z toho není úniku, že z toho není cesta ven, připadají si, že jsou závislými na tomto, na té pornografii. Did you know that studies have been done on the brains of men who indulge in pornography? Věděli jste, že byly udělány výzkumy týkající se mužského mozku, kteří se vyžívají v pornografii? And the effect in the brain of men who indulge in pornography is very similar to those who take cocaine. A to, co se odehrává v mužském mozku při tom sledování pornografie a těch věcí, které jsou s tím spojeny, jsou velice, velice podobné věci, které se dějí v mozku člověka, který je závislý na kokainu. And so we need to deal with the physical aspect, the spiritual aspect of these men who are struggling. A tak je tam ta duchovní stránka, je tam fyzická stránka, my potřebujeme zasáhnout obě.